pozvat na rande, tak ta rodina toho chlapce vyslala do rodiny dívky takového dohazovače. Ten domluvil rande pro rodinu i pro toho mladíka. Když přišlo na to, že vlastně se ty rodiny sešly, tak ta dívka, která vlastně, že jo, se tomu mladíkovi líbila, nebyla pozvaná na tu hostinu. Ona jen tak vzadu v kuchyni vařila kávu a vlastně koukala na to, jak ta hostina probíhá, jak se chová její případně nastávající. No a na závěr té hostiny ona měla za úkol uvařit kávu. Pokud uvařila kávu, dala všem samozřejmě šálek, tak potom, když dávala šálek tomu nápadníkovi, který o ní měl zájem, tak když mu dala šálek slané kávy, tak to znamenalo odmítnutí. Absolutně se jí nelíbil, takže to bylo pro něj znamení toho, že už nemá šanci. Když mu uvařila kávu sladkou, tak potom věděl samozřejmě, že má šance a že tam budou nějaké další námluvy nebo vlastně dohazování už potom konkrétní svatby. A úplně nejlepší bylo to, že vlastně i poté, co už se teda dohodli na tom, že ano, nápadník a nevěsta nebo budoucí nevěsta se dohromady vzájemně sobě líbí, tak ještě se nemohli vlastně fyzicky stýkat, nemohli se vidět, násilí a podobně, tak od toho tady byl právě ten hamám, kdy babička s maminkou od toho nápadníka šli s tou dotyčnou slečnou do lázní omrknout, aby věděli, jakou si vybrali vlastně nastávající nevěstu. Takže představte si, že takhle by to fungovalo i u nás. Že by si vás první vzala paní máma do lázní, omrkla by vás a pak by řekla senáčkovi, tak jo, tak ta se mi líbí, anebo zrovna ne. Tak takhle to fungovalo do roku 1926 a dneska za pátnábu. Už jsem přišla civilizace, takže už to funguje úplně normálně jako u nás.